Stříbrňanka dohrála valčík Jana Lipolda a Jaroslava Hájka. Ptám se tě, milý můj. No a také já, přátelé, za malou chvíli položím dotaz. A to ptám se vás, milý pane místostarosto Křetína, pane inženýre Bořku Procházko, co pak v obci podnikáte, ale předtím ještě něco málo o této obci, která má asi 500 obyvatel. Najdeme ji pod vrcholky Českomoravské vrchoviny severním směrem od Kunštátu, severozápadním směrem od Boskovic. Obec se rozkládá na pravém břehu řeky Křetínky. Je obklopena malebnými lesy, no a součástí Křetína je i malá osada Dolní Poříčí. Za první skutečně doloženou písemnou zmínku o Křetíně je považována listina z roku 1308, na níž se objevuje patrně i jméno tehdejšího křetínského vladyky Petra z Křetína. Ovšem dnes se v úřadě objevují úplně jiná jména a jedním z nich je právě pan místostarosta inženýr Bořek Procházka. Dobrý den. Dobrý den, paní redaktorko, já vás zdravím i všechny posluchače Českého rozhlasu Brno a srdečně vás všechny vítám u nás ve Křetíně, byť takto po rozhlasových vlnách. Ano, já tedy, pane místostarosto, zopakuji otázku, co pak v obci podnikáte a kdo vše má na tom zásluhu. No tak jako všude i u nás v obci se lidé rádi baví a zaplať pánbu rádi se baví společně a proto se združují do spolku a sdružení s organizací tak jako všude jinde. Máme u nás samozřejmě činné dobrovolné hasiče, ty mají tradici asi nejdelší, již od roku 1886, ale funguje tady i Sokol už téměř 100 let. Úspěšnou historii za sebou má i zdejší ochotnické divadlo. Velice aktivní je myslivecké sdružení Poříčí se sídlem ve Křetíně a kromě obce se do pořádání různých akcí zapojuje plně i škola a školka tady naše ve Křetíně. Tak a teď už nás pozvěte na některou z těch akcí. No, přemýšlel jsem, na co pozvat posluchače. Samozřejmě se u nás konají takové akce tradiční, jako všude jinde, jako jsou blížící se Velikonoce a pálení čarodějnic, ale rozhodl jsem se pozvat posluchače na Noc kostelů do našeho farního kostela svatého Jeronýma. Naše farnost se zapojuje do této akce již po třetí a myslím si, že ty dosavadní dvě zkušenosti jsou velice kladné. Ta akce je vždycky provázena takovým programem kulturním, zaměřeným třeba na seznámení s českou duchovní hudbou. To byl loňský velice zajímavý pořad. Letos připravujeme krátký program o našem patronovi, svatém Jeronýmovi. No a samozřejmě je tam i program pro děti, různé sportovní soutěže, prohlídka kostela pro všechny s výkladem, prohlídka zvonice a pohled z věže na obec, což je teda určitě velice zajímavé pro lidi. A pokud náhodou někdo z posluchačů neví, tak tato Noc kostelu se pravidelně koná 23. května, ano? Ano, letos to připadá na pátek 23. května, takže vás všechny srdečně zvu. Dobře, tak to jsme měli Noc kostelu, teď myslivci u vás, myslím, pořádají v lednu myslivecký ples a potom pro děti, že? V červnu? Ano, v lednu je to vyhlášený myslivecký ples, bych doplnil. V červnu naopak je to vycházka do lesa s různými soutěžemi pořádaná pro děti, taky velmi oblíbená. A i během roku se konají třeba výstavy trofejí nebo se myslivci podílejí na přípravě nějakých dalších akcí. Ano, hasiči se zase podílejí na pálení čarodějnic, že? Tak to je jasné. Ano, to je jejich. No a koncem srpna jsou vaše slavné závody. No, naše slavné závody, já bych to poopravil, my se pouze účastníme závodu dračích lodí na Křetínce. Řekl bych, že tyhle závody jsou důkazem toho, jak výstavba přehrady tady pozměnila v těch posledních téměř 40 letech život, že toto by samozřejmě dřív nebylo možné. Od roku 2010 se tady koncem srpna, poslední srpnový víkend pravidelně konají závody dračích lodí. Dokonce jsou tak oblíbené, že se staly obsazeností posádkami téměř, no, patří mezi největší závody v republice. A ve Křetíně i v okolních obcích si získali obrovskou oblibu. My dokonce stavíme dva týmy do závodu. Jeden je přímo obecní pod vlajkou obce a druhý je
ženský tým, ženy si postavili hlavu a asi před 2 lety si sestavili svůj vlastní tým a úspěšně. Takže na tomto závodě, což je úžasná podívaná, pojede ano. I čistě ženská posádka, ano? Ano, jezdí, ale to asi opět pojede. A tam někdo sedí a bubnuje, že? Udává ten rytmus, pokud... Ta posádka je složena z 20 lidí z pádly a z bubeníka nebo z bubenice a ještě je tam kormidelník, ale ten je teda vyškolený, to je příliš složité pro lajka, aby tuto loď řídil. No, já si teda dovedu představit, kdybych já sedla za kormidlo, tak bychom asi moc daleko nedojeli. No, ale tak bubnovat bych třeba mohla. A dostáváme se k říjnu. A tam máte, můžete sám povědět. No, přelom září a října je pro nás obdobím poutě. Jak už jsem řekl, kostel je zasvěcen svatému Jeronýmu, takže první neděli, pokud to nevyjde přímo na 30. září na svatého Jeronýma, tak první neděli v říjnu se u nás slaví pouť. Ta je spojena jednak s předpoutěvou zábavou, opět hasičská akce, a jednak se zde snažíme usadit novou tradici pouťových koncertů duchovní hudby. A to bych si dovolil teda lidi, kteří mají třeba vztah ke Křetínu nebo by se chtěli přijet podívat, tak aby si na to udělali čas, protože je to určitě nevšední kulturní zážitek v prostorách našeho barokního kostela poslouchat Bachovu, Dvořákovu a nebo hudbu jiných autorů. Tak to může být krásný zážitek. Já bych jenom podotkla, že je to váš patron je takový nezvyklý, nebo ten kostel svatý Jeroným, to se... často nevyskytuje, tak je to barokní kostel, tuším. Ano, je to barokní kostel. Můžete, přátelé, se přijet podívat do Křetína. A teď tedy, pane starosto, je to taková zvláštní pozvánka, ale je to pozvánka zítra, 12. dubna. Ano, zase každoročně se účastníme akce, kterou teda pořádají město Letovice ve spolupráci s obcemi, které se nacházejí okolo té naší krásné přehrady Křetínky a je to úkryt břehů. Takže bych touto cestou rád oslovil lidi, kteří mají ke Křetínce nějaký vztah a chtěli by se zapojit, tak zítra v dopoledních hodinách poputují skupinky a budou čistit břehy přehrady Křetínky po zimě a samozřejmě i tato pracovní záležitost je pak ukončena společenským posazením s občerstvením a se soutěžemi pro děti, což mají děti hodně rádi, tak se toho rádi účastní. Tak vidíte, milí posluchači, už zítra se můžete rozjet do Křetína, pracovní rukavice se určitě budou hodit, že? Možná, že i holínky budou se rozdávat. Dobře, tak my jsme se s panem starostou, místo starostou domluvili, že Křetínu pošleme písničku, známou písničku, aby si ji tak mohli i všichni zaspívat a navrhl ji přímo pan inženýr Procházka. Prozraďte nám tedy, co pak si s křetínskými zaspíváme. No, já mám radši sice melancholické moravské písničky k dobrému vínu, ale vybral jsem něco veselého pro tuto dobu a známého. Je to písnička Kdyby byla Morava, kterou všichni určitě znají, naspívanou od paní Šulákové. Ano, a bude, a já děkuji za pozvání, přeji, ať se daří a někdy zase naschledanou. Děkuju vám, mějte se pěkně, naschledanou.